Čonková, tak verím tomu, že ste si užili jej nádherný hlas. No a teraz pre zmenu budeme mať ďalšieho výnimočného hostia, ktorý ináč mimochodom taktiež nebol na plagáte, takže to je ďalšie také prekvapenie pre vás. No a je to vlastne ten start toho československého souznění, pretože práve tenhle ten host dorazil z Českej republiky. Ale ešte predtým, než ho pozveme, Vlastičko, všimla si, že dneska máme magické datum, je 8.8. roku 2021. Mimochodem, dnes je, přátelé, Světový mezinárodní den koček. Neboli maček. Všechny čtyřnohé mačky, ale jak se na tebe dívám, klidně i dvounohé mohou dneska slavit. Potažmo, máte doma nějaké mačky? Můj přítel Vilko v Zlatých Moravciach má několik mačiek. A jak to snášíš? Tak vieš čo, máme to tak podelené, pretože ja to delím na skaličanky a bánovčanky, pretože niektoré sú zo skalitého a niektoré z Bánoviec. Jo, a teď mi napadlo, prosím ťa, kdyby sa náhodou dali dohromady, tak z toho vznikne co? Tak už nejako si zvykli na seba. Jo, ja som použil teďka takový ten oslý musek z jednoho důvodu, pretože vím, že ty si slušná holka, prosím tě, zacpi si uši na chvilku. Byť je to veřejná informace, přátelé, ale není úplně pro všechny. Představte si, že 8. srpen je ve světě nejenom svátkem všech koček, ale dokonce i svátkem ženského orgazmu, jo? To je neskutečné, co ti lidi nevymyslí a co všechno chtějí oslavovat, jo? Vy už jste slavila dneska, že jo, paní? No? Jo, jo, se smějete, tak to je fajn. A vy dámy, které jste ještě zatím nestihli slavit, tak teď budete mít jedinečnou příležitost, protože na scénu přijde chlapík, kterému hrají nejenom housle, ale i pořádné svaly. Dámy a pánové, Jirka Erlbach.